super to parkoviště, tak, protože tam, tam asi jde víc, že tam jsou ty velmi větší věci. No tady zase vidím kontrast v tom, v autě, víš. Jo. Právo. Představ, že bychom v tomhle šli ze spody? Já si představ, že v tomhle tam bychom šli ze sprchy, vole. To bylo asi hodně zajímavý. Protože jsme možná chvíli letěli, vole. Já myslím, že bychom se mohli, že bychom nemuseli ani dělat sprchy, že by stačili. Ne, to rozumím. Tam jako já nemám moc, jo, já mám tak já nevím procentiáku, ale... Šíbr? Co se zase? Doufám to. Jestli ne, ty vole, tak to je prdurek. Já když tak za 500, viď, mám horní postel. To byl jaký mokro, vole. Nebude. Rohu. To není, tam nekončí ta postel.